sme uprostred nejakého menšieho Grand Canyonu v Zion Parku. První zastávka, na ktorý sme sa rozhodli vystoupit. Jdem tam najít ty koně, nebo ne? Co tam? A já mám tady pívečko asi. Tak zahájíme pivečkem. Už se dneska dám. Řidič nemůže. Můžem k ním? On se ti možná letnou. A tak podrží někdo pivo? Nebo ne? Počkej, já jenom fotku. Nevím, jestli to teda zkoušet pohladit. Tady je docela chcíplé pivo. Prošení. Co pak to je? Vypadají, že by se měli tak plánu letnout. Jo, oni jsou asi zvyklí tady, když se podají. Tak očividně netrápí vůbec nic. There are also hanging gardens at the Emerald Pools and along the Riverside Walk. These green gardens add to the uniqueness of Zion and make you forget for a moment that we are in a desert. If you really love to see a bird about to fly near the canyon, welcome to the bird to nesting cliffs. So the National Park Service closes some... Poslední zastávečka před náma. Jdem do nějakého Temple of Sinawawa, nebo co to je. Jo, ho musíme jak najít. Poslední autobus odjíždí za 2 hodiny a všichni kromě Nekči by ho rádi stihli, protože zpátky by to trvalo asi tak 4 hodiny a jídlo tady neseženem. Pití asi taky moc ne, možná tak trochu řekli. Já mám půl litr. Já taky, ale... Pořád tady někdo něco vypráví o flash flooding a tady už je to celý vypsaný. Asi se to tady umí nějak turbo zatopit a jsme v possible modu, takže to třeba zažijem. Stala se nám smůla, skončila cesta, tamhle, to jsem si ani nevšiml doteď a musíme jít tudy, což asi nedáme, ne? Nebo jo? Já jako koukám na nějakou co nejpřijatelnější cestu, no, je to, a moc jich tady není. Je to no chance. Můžem brát velký kamene a házet si je pod sebe. Jako může mít bosí teda. Bosí, jako no. Tak to hecneme, dáme to bosí. Tak tohle už je hodně hluboký a vzhledem k tomu, že jsem nachcípanej, tak za něma nejde. A navíc jsme zjistili, že to asi úplně nevede do toho templu, do kterého směrem. Kluci se podívají za zatáčku a jak dále se budeme jsou zpátky. Já tady chvilku počkám a pak začnu panikařit, protože se blíží odjezd posledního autobusu odsaď. Ještě finální pěkný moment, než nám všechno odjede.